Česká republika je zemí, kde výsledky žáků jsou do značné míry závislé na sociální situaci rodin. Vzdělávací neúspěšnost se výrazně liší napříč mikroregiony. Ve většině Česka nedokončuje 9 tříd základní školy do 3% dětí, ale v desetině republiky je to 10 až 20%. Regiony se také výrazně liší v tom, jak dokáží potenciál dětí z různých sociálních podmínek rozvíjet. Cílem naší analýzy je popsat dobrou praxi. Co dělají obce s rozšířenou působností nebo ORP, kterým se snaží redukovat vzdělávací problémy na nižší míru, než bychom čekali podle problémů sociálních. Většina lidí zná příklad Krnova, který úspěšně desegregoval školy. V analýze se ale zaměřujeme na další území, na ORP Litvínov a Hlučínsko. Hlučínsko patří podobně jako Poděbrady a další oblasti mezi ORP, které mají střední míru sociálních problémů, například exekucí, nezaměstnanosti, bytové nouze, ale neúspěšnost ve škole se jim podařilo srazit na minimum. Litvínov má vysokou míru sociálních problémů, ale podobně jako Krnov, Kadaň, Bruntál, vzdělávací neúspěšnost redukuje o 20 až 50% oproti očekávání. Co zatím stojí? V Litvínově pozorujeme lepší spolupráci vzdělávacího a sociálního systému. I dávková podpora je zde vyšší než v podobných regionech. Často tu jsou identifikovány speciální potřeby žáků, dané kulturním a sociálním znevýhodněním. Ve školách působí proti podobně chudým oblastem hodně asistentů, školních psychologů či speciálních pedagogů. Díky těmto věcem a relativně štědré finanční podpoře zřizovatelů škol se například daří redukovat absence. Na Hlučínsku, které v sociálně průměrném prostředí srazilo vzdělávací problémy na minimum, hrají roli i měkčí faktory, které se v datech hůře zachycují. Například kvalita výuky potvrzovaná Českou školní inspekcí či vysoká spolupráce mezi školami. Vidíme, že jsou to věci, o kterých už delší dobu víme. Že víme, že když učitelé i ředitelé ve škole zaměří pozornost na učení dětí, tak to skutečně pomáhá. A pokud se toto stane na úrovni celého regionu, tak to má potom tenhle ten efekt. Stejně tak vidíme, že spolupráce mezi učiteli je velice jako efektivní nástroj. Ve chvíli, kdy učitelé spolu řeší, jak toho daného konkrétního žáka posunout, a ve chvíli, kdy se nám to podaří posunout opět na úroveň regionu, že ty školy mezi sebou řeší, jak mohou společně uspět, tak to je opět velmi efektivní způsob, kterým pomáhá. A poslední věc, která velice pomáhá, je, když učitelé uvěří v to, že dokážou pomáhat i dětem, které vychází z velice složitého a těžkého prostředí a podle toho se pak třeba ve škole chovají. Protože když tomu uvěří, dokážou hledat nástroje, které dětem skutečně pomáhají. Jednou z příčin vzdělávacích nerovností v Česku je velká decentralizace. V řadě měst vznikají selektivní vzdělávací strategie, které jsou vlastně na přání voličů, vycházejí vstříc preferencím voličů. Změna této situace vyžaduje nějakou odvahu obhájit si před částí rodičů a částí veřejnosti to, že vzdělávat děti společně má smysl, že se dlouhodobě nevyplácí pro společnost dělit děti na ty úspěšné a ty umísťovat do jednoho typu škol a na ty méně úspěšné, které umístíme do jiného typu škol. Je to nefér vůči dětem, je to dlouhodobě nevýhodné pro společnost. Je úkolem zřizovatele, aby řídil tu svoji lokální malou vzdělávací soustavu tak, aby všechny školy dokázaly vzdělávat žáky podle jejich potřeb. Zřizovatel může přispívat k vytváření podmínek pro kvalitní vzdělávání mnoha způsoby. Tím nejdůležitějším je zejména intenzivní, častá komunikace s vedením škol. Proto, aby společně dokázali včas identifikovat problémy a hledat konstruktivní a společná řešení. V neposlední řadě ale také může podpořit spolupráci, a to jak mezi školami v regionu, tak i s dalšími organizacemi, jak veřejné správy, tak neziskového sektoru, protože zdaleka ne všechny problémy, s kterými děti do škol přichází a se kterými se školy potýkají, lze řešit vlastně v rámci budovy školy, v rámci školní třídy. A ti další aktéři jsou velmi důležití. No a samozřejmě pak jsou to peníze, protože zřizovatel je ten, který může škole přispět do provozního rozpočtu finančními prostředky, a to jak na vzdělávání pedagogů v potřebných oblastech, tak ale také na různé podpůrné pozice, neformální vzdělávání, aktivity, které pomáhají překonávat sociální bariéry a pomáhají zlepšovat kvalitu ve vzdělávání. Co lze dělat na úrovni lokálního vzdělávacího systému a z pozice zřizovatele? Zajistit účast znevýhodněných dětí v předškolním vzdělávání.
co nejlepší a nejkvalitnější školky. Podporovat školy ve využívání asistentů pedagoga, školních psychologů a speciálních pedagogů. Tlačit na úřady práce, OSPODy a další části sociálního systému, aby bránili propadu rodin do chudoby a spolupracovali se školami v redukci absencí. Snažit se o srovnatelnou kvalitu všech škol v rámci mikroregionu a dávat podporu školám s vyšším znevýhodněním. Snažit se o udržení učitelů a co nejkvalitnější pedagogickou práci, zejména pokud jsou odstraněny další klíčové sociální problémy. Organizovat spolupráci všech místních aktérů v prevenci absencí, záškoláctví a celkového školního neúspěchu dětí a zamezit segregaci škol tam, kde není prostorově vynucená. Dávat na vzdělávání dost peněz, snažit se odbřemenit ředitele od administrativy, ale chtít po nich výsledky. My jsme z dat Ministerstva školství, České školní inspekce a dalších zdrojů udělali reporty pro každé z českých ORP, kde můžou si vzít tyto a další inspirace, co zlepšovat v regionu.